dalšího videa a dneska tady mám další videjko z Minecraftu, s dobrou jako smaky. Čusík. Dneska jsme lidi zase zpátky, znova na měsíci. Musím říct, že minulý díl, teda, který byl teda u mě, mám na mysli, ten co byl jako před tím, co vyšel jako u Maky, tak že se vám strašně líbil, což bylo celkem docela jako hustý, jsme docela jako rádi za to. Jo, tam za mnohečku dopadnul meteorit. No a dneska, lidi, jsme teda zpátky na měsíci, protože minule u Maky na kanále jsme teda konečně byli na nějakých těch, u nějakých těch bossů, dají na měsíci. A bojovali jsme na život a na smrt. Jo, no takhle, byli jsme u jednoho bose a hlavně jsme byli i v té vesnici, tam Maky teďko tam pobíhá. No a dneska se v podstatě teda koukneme na nějaký ty zbývající bose, mám teda konkrétně teda 4 vyhlídnutý, na mapě jsem si teďko tady hodil i waypointy, si můžete teďko teda všimnout a prohlídneme si tyhle ty bose, protože potřebujeme teda ještě získat teda raketu, získali jsme blueprint na buginu, kterou máme teď momentálně teda tady, to jsme momentálně získali u toho bose u Maky. A teď jenom stačí získat právě ten blueprint na tu novou raketu, kterou bychom se teda mohli konečně dostat na Mars. Na to se docela dost těším teda, abych se přiznal. Jako na Marsu potom budou jako bude ten evolvovaný creeper a ten je jako docela hodně těžký, co tak vím. No, jako co jsem slyšel. Takže asi tak. Půjdeme dneska teda na ty bose a pokud budeme mít ještě dostatek času, tak asi možná i poletíme zpátky teda domů. Dobře. Na, jakoby, k nám jako domů. A jinak zjistil jsem jednu novou věc. No. To teda jsem říkal už Maky, ale vy to ještě nevíte. Pamatujete si, jak jsme měli hvězdnou bránu? Tak v podstatě já jsem zjistil, že ta hvězdná brána funguje tím stylem, že ona v podstatě sice někde jakoby třeba vygenerovaná bude. Ale vlastně každá brána má svoji vlastní adresu a pokud chceme spojit nějaký dvě brány, tak vlastně tu druhou bychom si asi měli vytvořit a pokud bychom třeba chtěli jako rychlej přesun, tak by se prej snad i dala vytvořit hvězdná brána jako na měsíci a že bychom mohli mít rychlej přesun na měsíc, že jenom bychom prostě zadali adresu na měsíc a už jsme na měsíci a nebudeme muset prostě neustále lítat raketama. Já si myslím, že to je něco jako na způsob jako Nether portál. Jo, si myslím. V podstatě jo. Ale jakoby vím, že tam třeba i někdo k tomu psal, že s tím měl nějaký problémy, jako vytvořit jakoby hvězdnou bránu na měsíci, aby se to spojilo. Takže nevím, jestli to bude jako reálně úplně fungovat, ale můžeme to třeba někdy zkusit, vytvořit hvězdní brány, protože by mě to hrozně zajímalo, jak to prostě bude potom dělat ty zvuky a prostě, no, chápeme se. No. Jasný. Takže asi tak, můžu se to vrhnout. Jo, lidi, určitě hoďte like, pokud se bude video líbit a známe to, když tady bude třeba 800 likeů, bude to parádička a jdem se do toho vrhnout. Takže Maky, já se teda asi portnu na toho prvního bose, jinak koukám. Dobře. Co je tenhle, ten to je takový zelený? Ono, ještě to myslíš? Chladne a vypadne z toho jenom jeden. Dva by vypadly. Tak teďka dva. Tak někdy tam vypadne jeden, třeba já mám teďka jenom jeden. Aha, zajímavý. Ok, tak já dám ječko, dám bos číslo 1, můžeš se mě Maky portnout. A nechceš to zase napsat ty? No, abych to zase podělal, co? Víte, já to vím, no. Ha, tp, Makoušek, navendali ho. Dobrý, máme to tady. Tak, první boss, takže, který je teda tady. Pomalu, jestli můžeme teda padat dolů. Jenom, Maky, pozor, fall damage tady stále je, což je jaký na prd. Když to je opět dnes vysoká. A už tady máme prvního zombáka. Jinak lidi, pokud se furt stále divíte, že tady nejsou zvuky, tak ano, jsme ve vzduchoprázdnu na měsíci, takže kvůli tomu zvuky nejsou a i nám s Maky je to teda hrozně nepříjemné. Jo, takže jak prostě nic neslyším. Vidíš toho bílýho? Jo, co to, vidím. Co to je? Nevím, prostě to má jenom nějaký skin, podle mě. No, kdyby to byl nějaký armor speciální, nevím. No, nebo hustý jako, ale že jako jsem tvoje světluška dneska opět. Dobře, tak já tady budu nějak pomalu jistě zabíjet, ježišmarja, jak se tady začíná. Promiň, jau. Počkej. Jsem tě tam tak trochu chodila. No koukám, no, jako já jdu tady ježišmarja, ty, co se to tady děje, bože. Už se mi zničil jeden meč. Jako vážně? Jo, ale já ještě mám dva. Jako, já bych se rád jako někam hejpnul, jo, teda ne, že ne, jo, já tady teda pomalu jistě teda začnu asi ničit. Já nemůžu ani ten monster spawner zničit, jako to je jaký naprt, jo, protože furt neustále do mě někdo tady šlehá. No, ale to jsou už ty Ne, není, tady furt někdo je. Vidíš ho? Ty partikly. A jo? Co? A jo. No, to říkám. Už umřel? Ne. Ale tak, vole, blbý, když ho nevidím.
A šlaháš mě. No jo. Žeš, kdo z druhé strany zase, ty vole? Jde za tebou. On furt neviditelný. Ano. Kolik máš tě furt těch HPček, boha? Já to ti neřeknu. Už, dobrý. Sláva. Hele, a vypadnul z něho meč, chceš? Jo, klidně. Je takový klasický... To nevadí, já mám stejně takový heroinový. Ne, to je můj. Makino, dej mi ho. Chceš ho? Jo, šup. No tak no. Teď tam se ti vyhodil ten co vypadnul, opravdu. A kde je? Jo, já ho už sebrala. Dobrý, v klidu. Boha. Ok, tady máme teda první čestku. Dobře, Sejra si beru. Mám tady golden jabko a tady byl zase nakadaš, ne? Asi. To zelený. Jo. Předpokládám, že to bylo ono asi. Jo, bylo. Ok, jídlo, jabka, music disk asi nechcem, předpokládám. Ne, to jsem nebrala ani minule. Dobře. Dobře, ten dungeon vypadá taky trošičku větší. Ježišmarja, to je ten pavouk zase. Maki, nechci to zabít? Už jsem ho... A... Dobře. Já jsem to ničila ten spawner. Jo, chápu, ale pomoc. Tady zase něco je, nebo co? Ne. Jsem se lekla. Byla ta pavučina. Chápeme se. Jo, samozřejmě. Jaký zajímavý, vidíš to, jak to tady takhle hozený. To tady nebylo takhle předtím, ne, podle mě. No dobrý, tak jdem se do toho vrhnout a jaj, ty endermeni jdou po nás taky, tak to je taky na prd. Po tobě jdou. Proč jdou po mně, proč nejdou po tobě? Dobře, si na ně koukal nehezky. Nehezky. Víš, nedělal si hezký úsměv. Jasně. Prostě... No já toho endermena, já chci zabít endermena, nech mě být skeletone. Dobrý. Za chvilku už teda prvního skeletona bude mít hotový, doufám, že z něho teda padne. No z něho ne, ale... Bylo by fajn, nebo ta čestka, no. No, jako, jestli z toho padne zase to vozítko, tak je to taky na prd, no. Hele. Hele, vidíš, tam ještě nějaký máš, ne, jsi říkal. Jo, mám ještě 3, neboj. No, tak vidíš. Mám klíč. Kdyby to nespadlo z tohohle, tak to spadne z toho dalšího. Docela zvláštní, že jak chodíš, tak nad tebou levitujou šípy. Jo. Jo. Tak, otvíráme. A je to tam. Jo, super. A frekvenci modul máme dokonce. Ale. Víš, co to je? Tohle můžem ničit. Tak si to vem. To je skejten. Máš prostě jen briky, klasický. Ale hezký, to je... Měsíční, já vím, no. Hele, získali jsme ten frekvenci modul, no. Který je teda potřebný k tomu, aby jsme teda mohli komunikovat s těma mimozemštěnama, nechci to zkusit. Hele, můžem, akorát s těma prostě budeš obchodovat. No právě, a koukaj, jak mám nad sebou ten satelit. Tak jo, no to dobře zkusit, tím pádem jakoby nemusíme rovnou jít hned teda jako domů. Ale mohli bychom teda zkusit teda komunikaci. Najít nějakou vesnici. Ona je kousek od nás nějaká vesnice. I odsuď. Ale řekla bych, že i odsuď bude nějaká, no. Právě, že já, jak jsem tam čekal na tebe, než se portneš a pak jsem tě portnul, já tak tam před mnou vlastně tam byla vesnice. I když ty, Maky, co, my kam vlastně jdeme, jako já musím s tě dát teleport. My se nahoru nedostaneme. Ty vogo, tak já jdu zatím těžit, než... No prčic. Kam jdeš, jako? Jsem čekala, že to ještě stihnu. Ne. Jo, tamhle vesnice. Jo, přesně tak. Takže jdeme se tam teda kouknout, jako jak to vlastně dopadne, co tam jako budeme s nima moci komunikovat. No a hlavně, nevím, ale mám takovej dojem, že tady byl takovej malej bug, pokud si to dobře pamatuju, ale nevím, jestli to teda jako furt funguje, nebo to byl spíš jako mýtus, ale nevím. Ale že prej, když hodíš enderpearlu směrem na zemi, tak ti to portne na zemi prej. Ale nevím, ale zkoušet to nebudu. Jo, ne asi, jako radši to taky zkoušet nechci. A vždyť jsi tady měl ty villagery, kam jdeš? Já furt žádný neviděl. Tak vždyť byli v tom baráku. Tady mám 3, hele. Tak jo, dobrý taky. Den, pane. OK, on nám teda nabízí za lunární safír, což je nějaký teda modrej kámen. No. My nám nabízí oxygen masku, to k ničemu. Za 3 lunární safíry nám nabízí light oxygen tank. Potom, jo, prostě jsou taky ty klasické věci, které si můžeš prostě jako vycraftit, no. Baterku, jídlo, basic wafer, aha. Počkej, co? Jo, jasně, že si můžeš za měsíční buginu, za ten blueprint, pokud no. Budeš mít třeba víc, že jo. A 4 ty lunární safíry, tak si můžeš s ním vytradovat jakoby tu blueprint na tu raketu. Jo. Lepší, zase jako, ok, no. Nebo za raketu a 4 safíry si můžeš vytradovat za tu měsíční buginu. Aha.
Pak dej kompresovaný nějaký věci, anebo za 34 jungle saplingů můžeš mít ten lunární safír. Ale tak to jsou celkem zbytečné věci, teda ne, že ne? To je jako fakt teda díky, hoší, ale fakt nechcem. Co? Nic, nic. A, dobrý, tak v tom případě tím pádem, když máme teda oba dva ty schematiky, tak vlastně se můžeme vydat asi domů. Dobře, tak asi jdem protože, domů. No, protože jako co si budeme jako na měsíci, už máme jako by všechno prohledáno. Už tady vlastně nemusíme dělat vůbec nic. Takže, jo, tak já bych si ráda vzala jenom ty věci. No, jako by dáme si, vezmeme si ty rakety, dáme si, je tady teda někde vedle. A musíme teda do nich teda ještě dát ještě jakoby i to palivo teda, no. Jasný. Tak jdeme dovnitř. Ale palivo beru. Ok. Enchantovaný knížky jo. Beru. Fuel loader, ten si taky vezmem. Počkej, já si dám Bčko, já si dám tady nějaký věci teda ty si toho. Vezmeš ty... Si dám trošičku místo. To schéma. Jo, schéma si beru, to je ta bugina. Já si zatím vypeču ten meteorit. Raketa tohleto. Počkej, tohle ani nepotřebujeme, když to je podle mě tu energii. To se nepotřebujeme, takže počkej, baterku. Fuel loader, ten máš taky nebo ne? Maki. Počkej, co myslíš? Takový ten stroj, co ti tam dá ten benzín do té rakety. Myslím si, že ne. No, ale dávali jsme ti ho sebou, takže možná ho máš Bčku. Backpacku, nemáš? Jo, mám. Dobrý, jsem si říkal. Hele, airlock controller, já ho rovnou vezmu, protože bude se nám potom hodit když tak třeba na Mars. Aha. A nebo celkově jako já možná si vezmu všechny věci, ne? No, jako můžeš, pokud se ti vejdou. Tady už podle mě jako nic jako dělat jako by nebudem, no, takže já teda asi ty zbylý věci dám takhle tady sem. To si dám sem. Tak... Vezmeme prostě asi všechno domů, protože jako co si budeme, nebudeme si tady dělat sklad nějaký. Dobře. Tak, takhle, dobrý. Takže máme asi vše, tohoto tady si jako necháme jako takovou krásnou jako vesmírnou základnu, můžeme to tady nechat. Hustý by bylo, kdybychom to viděli třeba potom z toho vesmíru, ale asi pochybuju. A Maki už to tady jako staví. Jo, tady to mám. To je ta raketa, okej. Okay. Já to dám vedle tebe kousek. 1, 2, 3. Ježišmarja. OK. Maki, musíš tady úplně přímo k tobě. Jo, tak. Musíš tady úplně k tobě. Tak, raketa, tady dáme. Já nevím, jakým koncem zase. To je úplně jedno. Jo. Prostě tam takhle strč. Já tam teda hodím baterku. A kolik toho tam mám dát? Battery slot, place battery here for... Počkej, ne. Ne, neříkejte mi, že tahle ta baterka tam dát nejde. To ne. Jaká baterka? No já mám triple baterii, jo. Já jsem si ji bral z domova. A prostě ona tam dát nejde. To si, protože to není z toho módu, že jo. No to si děláš legraci. V tom případě musíme ty rakety nějak napojit na ten náš přívod energie z tamhle toho, jo. Takže já bych to viděl na to, že asi spíš ty rakety teďko vykopeme a dáme to blíž tam k tomu, ne? Tak to vykopeš? Jo. Já zatím vezmu káblík a... Já mám kabel. Já mám kabel taky. Já ho mám asi tak, pokud se nemýlím. A dobře. Tak, toto vykopem všechno. Vezmem ty rakety a dáme to teda blíž k tomu. Ježišmar, jsou takový problémy lidi, to je hrozný. Jenom kvůli tomu, že to je z jinýho moru. Ježišmar, teď to laglo. Počkej, ty stačíš jenom od těch, ne? To potřebuješ. Od tohle. No. Neuniká nám teďko vzduch? Uniká, to je jedno, já to pak zadělám. Dobře. Jo, to mám v Bčku, kábl, mám tady 55, ho, dobrý, tak šup místo tohohle, tak, jak to utíká, to je hrozný, tak, takhle kabel, dobře, ne, neutíkej mi, dobrý, tak, 1, 2, 3, to dáme takhle a druhý dáme třeba odsuď, tak, jedna raketa, druhá raketa a jeden fuel loader, 1 a 2. Tak, takhle to napojíme, jo, akorát u mě to teda musím otočit, koukám. A už tam můžu dávat ten benzín, jo? Ty už to tam můžeš dát. A kolik toho tam mám dát? Hele, já ti řeknu, se to bude neustále jakoby, hele, asi stačí.
Jo. To bude stačit určitě. Hodíš i mě tam nějaký jo. benzín? Nějak jako asi podobně tam hoď. Jo, ono tam... Tropa debilně, to musíš dávat po těch po jedný. No, je to takový naprd teda, no. Je to taková škoda, že takhle to udělali, ale dobrý. Myslím si, že takhle asi ideál. A máme padák, padák máme, je to v pohodě. A já si myslím, že jsme asi tím pádem ready. Fakt už. Padák máme? Spadnul meteorit. Já jsem si říkal, co to bylo za ránu. Padák máme na sobě. Jo, já nevím. Jo, máme na sobě, takže v pohodě. Ale myslím si, že úplně v pohodě, takže teď ho to klidně můžeme zničit, ať nám neustále neutíká teda ten kyslík, můžeš to tam zandat. Jo. Ono se to za chviličku zakonzervuje. No a můžeme jako odsud jakoby i odejít už. Ty fuel loadery si můžeme teda taky vzít už asi. Doufám, že tam máme dostatek teda benzínu a asi můžeme nastoupit a jedem. Nastoupím a teďka značku Space, jo? Jo, 3, 2, 1, teď. Mám asi na stejno teďko tentokrát. Konečně nějaký zvuk, ty jo. Konečně. Jako ale jo, to je hrozný, když jsi tady prostě potichu. Tichá domácnost. Jako jo, no. Tichá domácnost. Dobrý, takže jdeme se o to vrnout, jdeme teda konečně domů, zase, jo, úplně na stejno. Ne, jsi trošku vejš. Mě to, jo, až teď mi to ukazuje, že jsem trošku vejš, nevadí. Parchant. Takže jedeme domů a rovnou bychom si mohli vycraftit NASA Workbench, což je věc, ve které budeme teda moci vytvářet tu novou raketu. Aha. Je to jakoby takový, no, jak to říct, prostě je to workbench, takový krafták, ve kterém můžete prostě vytvářet ty rakety a takhle. Ale je zvláštní, že teda tu první raketu jsme tam takhle nemuseli teda jako kraftit v tom. Ale tak nevadí. No, měsíc už nevidím pod náma. Jo, já taky ne. Tak, Adeimaki Overworld a jenom Launch. Jo? Jo. Nahoře. Ty... Což bych klikla na jednou zemi. No tak bychom byli v řeti, no. Ne, je super, že teda padáme přímo k nám. Nevím, ale máme mega... Jo, já vím, kde jsme. Jsi si říkal, kde to, co je tady ta děura? Jo, jako jsme pod sebou. Jo, jsme u nás doma, už nám tady padají ty padáčky, což jsou vlastně naše paračesty, ve kterých máme právě zase teda... ty rakety, což je super. Vážně jako... mi chyběl ten déšť. No, ten nám jako obou jako chyběl, ne, že ne. No, a mohli bychom si teda vycraftit teda tu, ježišmas, tady se to zase laguje, jak se to načítá, bohe, jak toho tady máme hrozně moc, to je šílený. Dobrý, ale už je to v cajku celkem. Tak, já se teda kouknu. NASA, tady máme NASA ty blueprinty, ale NASA Workbench je tady. OK, potřebujeme Elite Crafting Table, potřebujeme Breaker Switch, Empowered Diamantine Gear, kompresovaný steel, titániový pláty, no, potřebujeme toho docela dost, a hlavně potřebujeme Access Card Tier 2, což je, dobře, počkej, co? NASA Workbench Schematic? Počkej, ono se to dělá se schematiku? To jako tím pádem jich musíme mít víc, no tak to je teda pěkně na prd. V tom případě to teda jako craftit teda dneska jako asi nebudeme teda, protože my máme teda ten schematik, máme jenom jeden, s tím jsem teda jako já vůbec nepočítal, že teda budeme muset mít jako takhle jich víc. Nevadí. No, je to taky teda na prd teda, abych se přiznal. Již no bože, tak tam pak zase pojedem znova a vezmem to a zase se vrátíme. No právě, taky k ničemu. Ale dobře, jenom já se teda kouknu ještě v rychlosti. Rocket. OK, tady teda koukám, že máme teda docela dost. Opravdu dost raket tady je. Nečekal bych, že jich tady bude tolik. Tady teda koukám jako tier 10 raketa, jako třeba vůbec jako nechápu, to je z nějakého modu ještě extra planet, což by měl být teda jako dodatek pro Galacticraft. Ale už to není přímo od toho Galacticraftu, takhle to chci spíš říct. A ty teda jako nevím, jak ještě teda budeme získávat tyhle ty plány na to. Ale když se koukneme na tier 2, rocket tier
2. Tak tady máme tier 5, tier 6, tier 4, proč se mi tady, tier 2 je tady akorát. Tier 2 raket, a počkej, aha, ok, Galacticraft Planet, tier 2 raketa, pak je nějaký, s nějakým storagem, a schválně na to kliknu. Jo, dobře Maki, tak hele, teda tu tier 2 raketu nemusíme craftit tam v tom, v čem jsem si teda myslel. Aha. Ale můžeme ji vycraftit jakoby sami o sobě. Ale joha, ale potřebujeme stejně access card tier 2, tam tu věc, tu, kterou získáme jenom z toho schematiku. Protože, jako aby to bylo takový jako asi, jo hej, byli jste tam, jo, aspoň tu věc máte, jo. Takový ten důkaz. Takže stejně to budeme potřebovat, ještě jednou, minimálně dvakrát to teda budeme potřebovat. No ale ty, potom tu raketu si teda potom nějak teda vycraftíme. Takže tak bychom třeba udělali, že bychom si sehnali na to věci a mohli bychom to třeba udělat v dalším videjku u Maky a rovnou bychom teda klidně mohli odletět na měsíc, teda na měsíc na Mars, jestli bys chtěla Maky. Dobře. Takže buď odletíme na Mars, anebo si ještě můžeme vytvořit samozřejmě tu základnu ve vesmíru. Yep. Ale to můžeme dělat třeba někdy jindy. Mm-hmm. Dobrý den, já myslím, že to dneska můžeme asi ukončit. Získali jsme teda ty věci, co jsme teda potřebovali a uvidíme se asi příště teda u Maky. Je to dneska taky trošičku kratší, ale to se dá dělat. To vůbec nevadí. Zase by to bylo tady hrozně na dlouho to kraftění, chápeme se. A hlavně nejdřív ty věci musíme na to sebrat. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.